Rock Palác Rádia Šumava. Příjemný Big Beatový večer na frekvencích Rádia Šumava vám od mikrofonu přeje Marek Kupka. Dnes opět zabrousím do dob dávno minulých, na počátek doby, kdy hard rock dostával rychlejší tempo. Takhle začala ve staré dobré Anglii, kde právě doznívala éra punku a Angličané nový styl nazvali New Wave of the British Heavy Metal. Jistě znáte kapely jako Iron Maiden, Judas Priest a spoustu dalších. Dnes se pohlédnu po těch méně známých, ale jak sami poznáte, neméně dobrých kapelách. Udělám vám nepravidelný seriál a dnes začínám jak jinak písmenem A. I'm never gonna survive. I'm
Palác Rádia Šumava. Jako první nám odstartovala power metalová kapela Angel Dust, která vznikla v roce 86 v Německu a na svém kontě má do dnešního dne 7 alb. A já vám hrál z první desky Into the Dark Past. A u Andělů zůstanu, jen se přesunu k typickým představitelům nové vlny britského heavy metalu kapele Angel Witch. Tito Angličané jsou aktivní dodnes a můžeme zastihnout na velkých světových open air festivalech. Angel Witch a stejnojmenný hit z prvního alba. Palác Rádia Šumava. To nejlepší z rockové hudby. Začínali jako Avenger a v roce 85 nahráli výborné album Prayers of Steel. Následně se Avenger rozpadají a vznikají kapely Rage a Satan. K oběma se v našem seriálu určitě dostaneme, tečak Avenger a Halloween. Calling out in the night.
Rock Palác Rádia Šumava. V Belgii zpěvačka Kate dává okolo sebe partu muzikantů, kteří si dali název Kyselina Acid a následně vydávají 4 výborná alba. V roce 85 se kapela rozpadá, ale původní muzikanty najdete v kapelách jako třeba Demon či Anvil. Zahrajeme si skladbu Black Care z mini alba z roku 84. Palác Rádia Šumava. To nejlepší z rockové hudby. Padlo tu jméno kanadské smečky Anvil, kovadliny. Anvil vzniká v roce 81, kdy vydávají album Hard and Heavy, aby na následujícím albu z roku 82, která se jmenuje Metal on Metal, ještě přitvrdili. Kapela je aktivní do dnešních dnů a v roce 2007 jim vychází album This is 13. My se však vracíme do roku 82, Metal on Metal.
Rockpalác Rádia Šumava. To nejlepší z rockové hudby. Za oceánem zůstaneme. Na Floridě v roce 79 vzniká hardrocková formace Axe. V roce 1980 vydává hity nacpané album Living on the Edge, ze kterého vám pustím skladbu Carry On. I can hear the angry voices howling at the moon. And you, you're sitting lonely, and the night is growing still. You think that you won't make it through, but I know you always will. Don't let it get you down, don't let it turn you round, don't let it get you down. Palác vám přináší největší československý rockový magazín Spark. A zpátky k nám do Evropy, respektive do Německa. Skupina Accept určitě do první ligy patří i dnes, ale jejich tehdejší přínos na heavy metalovém poli nejde přehlédnout. Proto zazní v našem seriálu je oni. Tím více, že frontman kapely se chystá v prosinci navštívit Plzeň se svou kapelou Udo, Accept a Breaker. You
Rock Palác Rádia Šumava. Další power metalová německá kapela bohužel vydala pouze dvě alba, a to Living in the Dark a Guardian of Eternity. Znalci již vědí, že bude řeč o skupině Atlane, která měla jepičí život a v roce 85 se rozpadá. Atlane a Living in the Dark. Palác Rádia Šumava. To nejlepší z rockové hudby. Americká kapela se jménem slavného Huna Attila vydala pouze jedno album Rolling Thunder, které však patří k heavy metalovým klenotům. Come on!
Rock Palác Rádia Šumava. Asgard z Holandska taktéž vydávají pouze jedno album, In the Ancient Days, a záhy po vydání alba se taktéž rozpadají. Já tady mám hitovku Before the Morning. Rock Palác Rádia Šumava. To nejlepší z rockové hudby. Další typickou kapelu nové vlny heavy metalu byly Atomcraft z Anglie, kteří byli velcí kamarádi s další anglickou smečkou Venom. Vydávají tři alba a v roce 2004 vychází soubor všech tří alb na dvou CD s názvem Total Metal. The Need Anthology. Já vám pustím věc z prvního alba z roku 86, titulní skladbu Future Warrior. Takes its place now, an era of want and slaughter. For the slayers take the earth, and they shall be the new race. A race of warriors, new warriors, not of the past but of times to come, the future warriors. We'll be right back.
Palác Rádia Šumava. Dánsko je známé kapelou Mercyful Fate a šílencem, který se říká King Diamond, je ale domovem i někdejšího thrash metalového bandu Artillery. Artillery vydávají 5 al, poslední v roce 99. Jejich domovská společnost si však na ně vzpomněla v letošním roce a lze si zakoupit balíček se všemi CDčky, včetně raritního živého DVD. Artillery, Time Has Come. Thank you.
Palác Rádia Šumava. To nejlepší z rockové hudby. Opětovně se podíváme do Německa, tentokrát za thrash metalovou legendou Assassin. Kapela vzniká v roce 86, aby v roce 87 vydali LPčko do Upcoming Terror. Rok na to je venku deska Interstellar Experience. Pak je dlouho ticho po pěšině až do roku 2005, kdy vydávají album The Club. Já vám pouštím z první desky skladbu Balec. Rock Palác vám přináší největší československý rockový magazín Spark. Smečka z Los Angeles si dala jméno Armored Saint a vydala více jak 9 alb. Zpočátku byla přirovnávána k Metallice, ale brzy jim na Metalliku došel dech. A s Armored Saint a Delirious Nomad se dnes taky s vámi od mikrofonu loučí Marek Kupka. Mějte se úplně nádherně a za týden zase na Šumavě.
Rádio Šumava.